to jsem a hned zastal. Dneska s touhle naší párou přijeli jsme k vám. Máme na ní spoustu krávu, placku, tyčí roun. Na paruky žlutou slávu a na čerty bor. S tou naší starou párou plnou zátraků, když budeme chtít jeden třeba do mraku. A z mraku klidně vrátíme se zpět, pro nás je štancí totiž celý svět. I toho, co nás nebálí, rádi druh o tom, kdo z koho pěkom zahráli. Až opona spadne dolů, až se zas nesál, zavřáleme páry bolů, pojedeme dál. S tou naší starou károu plnou zátraků, než budeme tím jeden třeba do mraku. A z mraku klidně vrátíme se zpět, pro nás věštácí zpětí. To byla trefa, rovnou na haličku, jak za starý čas. Co jste říkal? Nebyli z turecký paša. Ani rouco, mé, si tvář bude dávné! Tak bude nás se tu víc. Podle mě Jiříš holí? Nebo máš okazickou flinku? Pak mytku a vysvěděla hned dvě! No jo, tak to je přesně rád, to se vzdávám. Tady to vzadu. To jsi jenom obyčejný hajnej? Nebo sám fašmistr? Já jsem ten hrozný loupežník Sarka Parka, známej zalivateli Vršky. Já jsem ten hrozný arcimorlíř, co se před ním všechno živí přese. Jo tak, to mě zbadkáme ze srdce. Už jsem se bál, že budu mít nějaký nedorozumění z hajnů. Ale s loupežníkem, to je přece jenom jináře. Fenomenální žádáře, že já všechno, co potkám, rozsekám, rozčtvrtím a basta. Rozluč se se životem, já tady s tebou nebudu marnit čas až do večera. Hej, loupežníku, mohl bych se na tě podívat, jak vlastně vypadáš. Přes 40 let jsem na světě, ale živýho loupežníka jsem ještě neměl. Ani si to nepřej. To se nám i jedním očkem podívá, kdo se teď z krávovky rán pojme, až se mu všechny vlasy hlůzou na hlavě zježí. Kdo se nám i oboma očima podívá, tu ránu. Tu ránu se mu začne zdát po anělíčkách a zapomene všechno, co měl říkat. Premluvaní, na nich třepení zlatý.
holota fejířská. Jeden jak druhý kouká jenom, jak by poctil holku ovědečnou šulu. Pomiluje tu chápa. Všichni jsou stejní. Všichni zlí páně. Všichni zdrážďan. Ale žádný hotel. Jen. A já bych se chtěla tolik dát. Toho panského služebníka, tý falše a těch kudrlinek už mám plný zuby. To všecinko je na vrchuj a ve schodku. Je, kam jste se mi ztratil? I když vy to s tím hledáním berete za špatný konec jasnosti. S jakým hledáním myslíte na kapču? Jde pak, to na ženích. Panečku, i když já chci najít hezké děvče, taky se neobrazím na poustevníka. A co vy děláte, pane Lucie? Já bych vám to řekl, ale vy byste se mi smála, jasnosti. Ale co vás to napadá? Vy jste byl hned od počátku sympatický. Jsi tak inteligentní a tak milý. Ale vy se mi přece jenom budete smát, jasnosti. Já jsem totiž pověrčivý. Ale to já taky! Ano! Co děláte, když vidíte černou kočku? Uplivnu a když vidím kameníka. Vidíte se tak rovný, když je nekůra sena. Utrhnu si kusek, ale té mé pověze srdce jenom budete smát, jasnosti. Je to taková hloupá myslivecká pověra. Ale myslivci to prý z děvčaty umějí, to říkala Káča, tak mi pověřte. Vzdávám se nátadu. A tak podívejte. Já se takhle vezme kousek papírku. A na ten papírek se dopodrobna vypíše, jak ten ženich má vypadat. Ale to já už umím nazpamět. No vidím. A pak to jednoduše podepíšete a basta. A to je všecko. Všecko. Až na maličkost. Musíte to podepsat pro vlastní první. Je, to bude bolet. Ale nesmysl. To stačí jenom malé píchnutí. Ono to plesnivá čertovka! Vstavejte, když tam přijede návštěva. Oh my god, malpa, vy tady schníjete zaživa. A co jste si zdal? A ty nějaká revize? Žádná revize, ty hni úplně smrdlává. Já jsem pan Lucius. Čert první kategorie. Loni jsem absolvoval Lechelnou akademii s vyznamenání a letěl jsem expertním podíjem na elegantní hrad. Jo, to jsou těch pekle vymoženosti. Za našich mladých let nebyla v pekle žádná akademie. Nás jednoduše strčili do světa a řekli, svádě lidi o to. No, žodě, panáčku, ty výchatě pohledy. Tak to teda plbou dolů, to jste jenom obyčejní nejvodský Česky. Já bych se s vámi nešpinil, tu paní Operiko. Brachata, brachata! Bude žena tvá poslední hodina! A bože, já ti to zeptu, jestli umí hrát bariář. Hej, co duši chlape být na hám? Olivně šosti nezuláčku vada. Duše je od pána Boha, nedaj si snídat, co chce. Já v tím daný šarny. Tak tě vezmu do hodu přes palitý, že musíš ani větší síla. Nic vezli, pane pocestní, nic vezli. My jsme se chtěli zeptat, jestli nehrajete mariáře. Jo, co se mariáže týče, nejsem nic proti. Dej pozor, Dizero. Teď ti ukážu věc, jakou jsi nikdy neviděl. Lože vyvrhelovo. Vynikající vynález, nejnovější objev našich specialistů. Jak nevydáš úpisy, za 3 minuty se budeš na tom loži smažit a šplat. Račte se. Ukážou. Bravo, Beliová! Teror, jen víc teroru! Dáte tam nějaké silné dala, když to jí Káču porazilo. Tak co tomu říkáš?
sebou, nemáš strach? Koukni se, kapouci, ti kolem. Můžete se pochlubit, že jste viděli Martina Kabáta jako poprvé životně popad strach. Než vár, já upisí sem. Děvčata nešťastnou. Tak bude to. To přece ani není možné. Než napočítám do tří. Jedna, dvě. A tu něco na živých lidech. Tři. A ne, koukejte. Tak, a je po všem. A teď, jestli chcete, budeme se brát. Zavřte ruce! Já si povím věci, ruce udrhejte! Zavřte mocnosti, Pegrane! Ruce ta bílá brán. Rozsápat, rozdásat, spálit, si roka byli se! Rozpoutej teror, Belialová! Když odhlepeliče tvoje si... nejde! Chyba v taktice, veličenstvo! Oni jsou silnější! Hej,